Udělat provaznictví byla pro nás jako výzva, protože úkol provaznictví jen tak nedostanete a moc provaznictví není. A my jsme přišli s nápadem, že celý ten prostor propojíme, změníme vstup do toho provaznictví středem a celý ten prostor jako spojíme a otevřeme do celé té výšky toho obchodu. Úkol byl taky, abychom vymysleli prostor, kde budou moct vystavit celou tu produkci té továrny. Když jsme udělali hlavní pult, který je takový výstavka vlastně různých vzorů barev, v stranách jsme situovali kulpatýrka, pod kterýma jsou vystaveny jednotlivé cívky. Na jedné straně jako víc přírodních materiálů a na druhé straně zase víc barevných materiálů. A pod všechny ty patra jsme vlastně schovali zázemí. Veškeré ty regály jsou vymyšlené tak, že můžete vlastně si vyměňovat jednotlivou strukturu. Vymysleli jsme artefakty světel, kdy jsme využili ledkové trubice, které na míru byly sem dělané a v různých výškách, v různých směrech, tak aby do toho poměrně jasného prostoru, dost jako koncepčně jasně daného tvaru, přinesli jsme víc pohybu a víc jako možností. Navrhnout prostor, kde by byly prodávány a vystavovány provazy a sítě, byla velká zábava, bylo to nesmírně kreativní.